Zlomky úvodní seznámení strana 63 cvičení 3 přečteme si zadání Porovnejte pomocí matematických symbolů větší menší rovná se jak se do toho dáme. 3 mám porovnat s 5 no to je z první třídy. 3 je menší než 5, ale tohle už z první třídy není. Tady mám porovnat jednu třetinu s jednou pětinou. Takže když koláč rozdělím na tři části a vezmu si jednu, anebo ten samý koláč rozdělím na pět částí a vezmu si jednu z těch částí, kdy budu mít víc. No, to je jasné, vidím. Jedna třetina je více než jedna pětina. A to je zajímavé tohle to porovnat. 3 je menší než pět, ale jedna třetina je větší než jedna pětina. Bude to platit i tady, dvě je méně než šest, ale. No jasné, jedna polovina je víc než jedna šestina. Čtyři z osmi. Čtyři je méně než osm, ale jedna čtvrtina je více než jedna osmina. 4 porovnávám s 9. 4 je menší než 9, ale 1 čtvrtina je větší než 1 devítina. Podívám se na řešení, svítíme zeleně, tak to, je do, tak to máme správně, ale tohle je opravdu zajímavé. Když porovnávám celky, celé kruhy, tak 4 je méně než 9, ale když jeden kruh dělím na stejné části, tak. Část jedna čtvrtina je větší než jedna devítina. Hm, třeba se vám to někdy bude hodit.